Skováme Zdenečka. Halo, halo, to je, no. Halo, halo. Telefon, halo, halo. Že? Dej mi ho, řekni, dej mi ho. Já přitáhnu, ale. Halo, on jak vidí telefon, tak to všechno pustí, jak se telefon. Aha. A právě myslel, že bude dělat Skováme Zdenečka. Skováme Zdenečka. Skováme Zdenečka. Ba! Skováme Zdenečka, Hane. Skováme Zdenečka. Ba! Já tě vidím, ale. Ba! Skováme. Kde je? Kde je? Bav! Bav! Úplně ležeš na mě, ale.